Zase se ožeme. Nazdar! Nazdar, píč. Do auta to dones. Tak jsi pásnek. Do auta to dones. Vidě máčku. Ale musíš nás utěhnout všechny. Umíš do tolika, kolik jsme jim dali, umíš do tolika? Hele šéfe. Neumíš? Dík. Na kolik ti je schválně? Na tanečníku zatancujem. No, to jsou 4, ne? Tak 4 nula jsme jim dali. Předaj vždycky nám volá, ty volá 10 minut. Ano, utíká jak splašený králík.